Zdravím všechny u středečních kostek s příběhem. Dnes tu máme opět fantazii, hodíme 9 kostkami, podle toho, co padne, povyprávíme nějaký příběh. Jdeme na to. Kouzelník Farka si jednoho dne řekl, že by mohl jít na tržnice něco koupit k jídlu. Vzal sebou svůj vozík, aby následně mohl prodat to, co sklidil. A na základě toho si pořídit něco pěkného, třeba tohodle krásného houpacího koně. Vzal si svých 5 švestek a za svitu měsíce vyrazil na tuto dlouhou pouť, poněvadž tržnice byla vcelku daleko. Po cestě narazil na jednoho chlápka, který se zdál být celkem rozzuřený. Zjistil od něho, že ta tržnice je již zavřená. Poslal tedy vílu, aby se šla co nejrychleji podívat tím směrem, aby zjistila, jestli je opravdu tržnice zavřená. Víla se vrátila během několika desítek minut zpátky s tím, že bohužel tržnice je opravdu zavřená. Takže já vám děkuju za pozornost a snad tržnici brzo otevřou. Kdysi dávno se jednomu mladému šťastnému páru narodilo malé miminko, které mělo předpoklady k tomu, že se stane mocným válečníkem. A jak rostlo, zdokonalovalo všechny své schopnosti. Jako třeba pití alkoholu, pivo náramně chutnalo a chlapec sílil. Samozřejmě s tím přišlo i několik problémů. Byl párkrát uvězněný na pranýři a trestán za svoje hříchy v opilosti. Avšak jednou, když plul na své lodi, narazil na trola, který ohrožoval jednu mladou slečnu. Neváhal, chrabře skočil a trola umlátil píšťalou, kterou nosil stále u sebe. Následně byl jmenován králem za tento odvážný čin, poněvadž ta slečna byla králova dcera z jiné země. Kdysi dávno žil byl jeden ospalý trol. Ten bydlel v malé chýši poblíž jedné velké pyramidy. Vždycky, když se probudil, co se stávalo jednou za několik let, udělal všude paseku, poničil různé rostliny a nechával za sebou obrovské stopy. Jedni mudrcové zjistili podle starodávných knih, že ho šlo zastavit jenom váhami, na které se muselo položit kouzelné zlaté jablko. Babička Ohybová, která měla opravdu rázný a rychlý krok, si řekla, že zajde do věže na jedno chlazené točené pivko. Vytáhla si z klece svého malého, mladého, okřídleného muže
a řekla mu, ať skočí do obchodu koupit něco na večeři. Ten se chrabře bránil, že chce jít s babičkou taky na jedno. Avšak babička, rozlícená jako silný drak, mu to zakázala a jala se vydat na cestu sama. No, uvidíme, jak to s ní dopadne. No. Babička, princ. Babička bydlela v chýši, blízko u lesa. Princ bydlel na hradě, ale jedno měli společné. Princ byl totiž vnukem této babičky. Jak se zjistilo, v tajemné skříni, kde tyto svitky ležely po dlouhou dobu ladem. Tato babička ovládala magii a princ byl datný šermíř. A jednoho dne se rozhodli, že osedlají své koně a půjdou zastavit jednoho zlobra, který tyranizuje toto krásné království. Zlobr se zpočátku zdál být zlý, ale nakonec se ukázalo, že za všechny jeho zlé skutky může tato víla, která ho vlastně svými kouzelnými schopnostmi přiměla tyto zlé činy dělat. A jakmile se babička s princem zbavili této víly, zlobr se ukázal být jako hodný chlap a tím pádem království už jenom zkvétalo. V dávných dobách, kdy po zemi ještě chodili dinosauři a slunce zahalovalo temné pláně, se zrodil klan lidí. Ti chodili teda rychlostí lenochodů oproti běžným zvířatům, jakožto byli savci i různorodí korýši. Ti osídlili celý ostrov a na základě toho, že měli jeden kel, který nevěděli, komu patří, poslali v jedné nádobě telegram na další ostrov, aby je přišli zachránit. Na ostrově dinosaurů žili pterodaktylové. Jednoho z lidí pterodaktyl chytil, vyzvedl do vzduchu a následně ho nad mořem pustil. Tam člověk poprvé uviděl medúzu. A jelikož ho medúza trochu ňafla, utíkal ve vodě nebo pod vodou co nejrychleji ke břehu. Tam uviděl válečníky, jak zápasí s velociraptorem. Hned se jim vydal na pomoc, osedlal si kolem jdoucí krávu a maskovaný tohoto raptora skolil. Mocný drak, který sídlil ve prostřed labirintu a kterému obyčejní lidé dávali jako potravu různý dobytek, měl jednu slabost. A to byli komáři. Když se chrabrý Krokonaulus rozhodl se svým trojzubcem tohoto draka ulovit, vyběhl do labirintu na svém osedlaném dinosaurovi, avšak labirint byl tak mocný, že se po chvíli ztratil
a byl v tom labirintu uvězněný, protože ani nevěděl, co tam dělá. V encyklopedii rostlin se vypráví o tajuplné květině, která, když spadne kometa, vyroste a dokáže sama chodit. Lidé, kteří tuto chodící květinu uvidí, okamžitě usnou a záhy zapomenou úplně vše, co vlastně viděli. Až se z toho tranzu neboli spánku probudí, nic si nepamatují a jsou svým způsobem šťastní. Tady tuhle ztrátu vzpomínek dokáže jenom duha opět obnovit. Takových lidí ale je však málo, poněvadž se musí podívat na tuto duhu s určitým symbolem, který má jenom několik zkušených čarodějů, kteří se s touto kletbou již vypořádali. A také, než ti lidé vůbec zjistí, že se něco takového mohlo stát, zestárnou a už k těmto zkušeným čarodějům nikdy nedoputují. Já vám děkuji za pozornost a těším se u dalšího videa. Mějte se.